Tak přátelé, já vás opět vítám při našich toulkách. Tentokrát jsme daleko od Poděbrad. A už jsme tady byli kolikrát, ale řekl jsem si, že vám to ještě nafilmuju tak a na jaře. Protože na jaře je to tady úžasný. A nalézáme se v Čelakovicích. A z Čelakovic po nádherný stezce pojedeme do Kostelce nad Labem. A podle možností uvidíme, vyrazíme třeba někam dál za dalším dobrodružstvím. Ale jinak je to tady fakt nádherný. No, tak pojďte s náma. Ještě zavříno, všecko, jo. Tak a my jsme se dostali teďka k zámečku. A jsme v Hopsa Hejse do Brandejse. Tak a tady je vypuštěná trasa lodí, tady opravujou. A tady je Pavlínka. A jdeme. Tak a tady přijedeme přes most a valíme dál. It's knowing that your door is always open and your craft is free to walk. No. Tak a my pokračujeme dál. Já mám na hlavě čelenku, protože je docela chladno, tak to vypadá, když mám bobas. Ale je to kvůli tomu, že ještě opravdu je chladno, takže hlavička bolela, byla to zima. Ale jinak takhle je krásně, když člověk jede, rozsvítí se slunce, jak je parádně. Ne? My jsme teďka v Brandejse a už to valíme dál zase. And it's not clinging to the rocks and ivy planted on their columns now that find me. Or something that somebody said because they thought we fit together walking. My se dostáváme k pláži. Sem se místní chodí koupat do Labe. To je zajímavý. Jsme tady byli jednou v létě a opravdu tam bylo plavců, dek. Takže tady mají takovou jakoby in the closed signs and the junkyards and the highways go between us. And some other woman's crying to her mother 'cause she turned and you were gone. I still might run in silence, tears of joy might stain my face, and the summer sun might burn me till I'm blind. But not to where I cannot see you walking on the back roads by the river's flowing.
and gentle on the mind. No a my už se blížíme ke Kostelci. Tak, ke Kostelci. Jo, ke Kostelci a tady už je to docela ty cyklostezky rozbitý teda někdy. Že to je hrůza. A tady je cestička vlevo, takže já už ji tady takhle nejedu. A pojedu tudyma, abych se vyhnul výmolů. You appear to rustle and cold pile in a dirty hat below across your face. Through cup johns round a tin can, I pretend to hold you to myself and fight. That you wait from the back. Tak, přátelé, a my se úspěšně blížíme do Kostelce. Fučí to tady, ale my jedeme. Značek, když jedete, tak se právě dostanete tady na tu cyklostezku. Tak my jsme zajeli po takovémhle offroadu ke Slepému ramenu a pokračujeme dál. Právě v tuhle chvíli jsme ve stádiu objevování, jo? Tak buď najdeme cestu, alebo se budeme muset vracet. A je to tady hezký. My jsme zajeli do Kostelce nad Labem přímo do města, že si dáme oběd někde. Nevěřili byste, Kostelec nad Labem a není tam restaurace. Nějaká pizzerie přivodlá, ale klasická restaurace, kde si dáte nějak knedlíky nebo guláš nebo řízek, prostě nic, ne, není. 3 kilometry od tam táč z toho náměstí, tak jsem to jel a přijedu k hospodě a ona je zavřená. Drahně let, teda jo. Co jsem našel na mapách. Tak jsme řekli nic, tady je nějaká cesta, pojedeme tudyma to projet. A uvidíme, kam dojedeme a třeba se vrátíme na tu cyklostezku a pak si dáme někde jinde nějaký jídlo. No, tak držte palce, ať se nemusíme vracet. Tak, my jsme se vyhrabali z offroadu tady k chatařský osadě teda. A míříme zklamáni, že jsme se nemohli najíst zpět zase do Čelakovic. K naší cyklostezce a do Čelakovic. Chatová osada Rubeč. Ale nikdy jsem tady nebyl. Tohle jsme fakt objevili. Tam koukám, že jezdí po druhé straně taky. Takže i tam je nějaká cyklostezka. Nebo cyklotrasa. Hlavně jsme...
Tak přátelé, my se už zase vracíme zpátky. Udělali jsme nádhernou jízdu kolem 43 km nebo 44 kiláků. Takže jsme dojeli do Kostelce nad Labem, tam jsme to projeli celý, hledajíc restauraci, takže jsme dojeli ještě dál, než jsme původně chtěli. A teďka už to zase mydlíme zpátky. Tak. Ale je nádherný den.